Tak, jak už jsem byla představena, tak já se věnuju ochraně zvířat. A jak jste poznali, jo, žába, výborně, tak věnuju se studenokrevným obratlovcům. Ano, tam právě patří obojživelníci, plazy a ryby. Jo, takže to je taková skupina zvířat, jo, studená krev, chytáte se. Dobrý, takže tohle jsou přesně obojživelníci. Ty jsou nejohroženější skupinou studenokrevných obratlovců. A já vás teďka vyzkouším, jestli víte, kolik procent je zastoupeno právě obojživelníků na seznamu ohrožených zvířat, červený seznam ohrožených zvířat nebo IUCN, tak tam je vždycky nějaké procento, které je zařazené do těch nejtěžších kategorií a právě těmto zvířatům říkáme, že jsou ohrožena. Jo. Tak mě by teďka zajímalo, kdybyste na mě házeli nějaký procenta. Jestli si myslíte, že ze všech obojživelníků je jich tam třeba 10, 20, 40, 50, 60, kolik tak zhruba bych mohlo být fakt jako ohrožených? Pojďte do mě. 40, 70, 18, 90, 86. Takže zajímavý typy. Tak horký to není, jo? Ještě fakt tu nějaký žáby máme. A i Matěj říkal, že je pozoroval. Takže žáby tady jsou a i další obojživelníci, ale opravdu ohrožených je 32%. Takhle to zní jako málo, ale savci třeba mají tam zastoupení 23%, většinou ti velcí, jo, který vidíte, třeba pandu a takový ty veliký, který se sem už nevlezou s náma lidma. A třeba ptáků je tam zase 16% zastoupených, jo, takže to jsou ty ohrožený druhy. Teď jsem se dostala tak nenápadně k tomu, no jo, ale já tam mám napsaný ranaviry, že jo, takže co ty ranaviry přesně jsou a proč se o ně zajímám. Takže ranaviry, začneme úplně jako obecně, už z toho názvu, jo. Rana je latinský skokan, protože to vytáhli ze skokana, takže jsou to vlastně takový skokaní viry. Jo. A je to taková skupina virů, která teďka v posledních 40 letech začala být hrozně moderní a ve vědeckých kruzích se tomu věnuje spoustu lidí. Právě kvůli tomu, že se zjistilo, že když nám někde vypukne epidemie, která je právě zapříčiněná infekcí viry rodu ranavirus, tak je přes 90% úmrtnost. To znamená, že jdete kolem rybníčku a nevypadá to tam hezky. Jsou tam ty mrtvolky a není to OK. Jo? Bylo nakaženo přes 175 druhů obojživelníků, takže to už je, začíná to být vysoké číslo. A my se snažíme nějak najít ten ranavirus. Jak to dělám já? A jak hledám ten ranavirus u nás v Čechách na naší fakultě? Zde zástupce obojživelníků žába, představena, ano, všichni vidíte. Tak, a já z ní potřebuji nějak vytáhnout něco, s čím budu moct pracovat, protože ta žába je taková nekompatibilní, jo, já ji nenarvu do nějakého přístroje celou, prostě to nejde. Takže já s ní pracuji tak, že z ní vyndám játra, jo, v játrech je toho hodně a ranaviry je mají rádi, takže tam ho najdu určitě. Takže z žáby vyndám játra, jo, játra. A teďka ty játra furt nejsou úplně jako něco, s čím můžu pracovat, takže já z nich udělám koktejl, takový shaker a vyndám z toho genetickou informaci. To je DNA, ano, deoxyribonukleová kyselina, která mi obsahuje veškeré informace v téhle žábě, akorát v takové hezké podobě, ze kterou můžu pracovat, jo, ona fakt by se mi tam nevlezla do žábního přístroje. A teďka mám DNA, kterou už můžu nějak zpracovat. Takže ji dám do přístroje, ten mi ukáže nějaký grafy, jo. Pe nějaký křivky, já se na to kouknu a jo, možná to tam bude, podívám se, jo. Hele, tyhle ty vzorky vypadají pěkně, pozitivně, možná v tom bude ranavirus. Takže docházíme k další fázi. Další fáze je závodění DNA. To je hrozně zajímavý proces. DNA dám na start, udělám varovný výstřel na začátku, a oni začnou běhat v gelu přes překážky. A podle toho, jak zrovna jsou výkonní a jak zrovna jsou vysportovaní, se na nějaké překážce zastaví a už nemůžou dál, prostě neudýchávají to. A na nějaké překážce se zastaví. A já hledám právě tyhle DNA, které se zastaví na překážce, na které se zastavila už genetická informace viru. Takže já se podívám, kde probíhal ten závod na ten gel a říkám si, jo, tahle DNA se zastavila přesně na té překážce, na které se zastavila DNA mýho viru, který ho hledám. Tyhle použiju. Tyhle ty jsou ty vybraný DNA, který postoupí do poslední finální fáze, která už je fakt jako dobrý. A ta finální fáze je ta, že já to pošlu do laborky. A čekám. Čekám, až mi pošlou
tu zakódovanou informaci, to oboustranné osekvenování, jo, a pak mi konečně přijde ta zpráva, na kterou tak hrozně dlouho čekám, jo, a vypadá nějak jako takhle já úplně nepoznám, jestli je to rána virus. Ale je to informace. Jo, a jestli vy, co jste chytřejší a vzpomenete si na střední školu, i ti pomalejší, tak to je ten adenin, guanin, cytozin. Jo, bingo, to je přesně ono. Tohle to tam všechno je. Tymin ještě, jo, jsem zapomněl. Tohle to všechno jsou ty písmenka. A já si teda nepamatuju, jestli tohle je rána virus, ale zadám to do tu databáze Genbank, kde jsou všechny tady tyhle ty formy, které tam zadali už jiní vědci, co to vybádali. A tohle se stalo i v mém výzkumu. Zadala jsem tuto úžasnou sekvenci, kterou jsem získala z některých vzorků, a ukázalo se mi podle rychlosti internetového připojení asi za pár sekund not found. To znamená, že se to s ničím neshodovalo, nebylo to ničím příbuzné, takže to ranavirus jako určitě není. Není to ani nic jiného. Takže co teď? No tak já jsem nevyzkoumala, jestli tady ranavirus je nebo není, protože v těch vzorcích, co jsem měla, tak tady pomyslná žába podle mých výzkumů na ranavirus neumřela. Takže měla docela hezkou smrt, protože ranavirus je takové nepříjemné onemocnění s takovými krvácivými stavy a tak. To jsem ráda, protože jsem ráda, že nemáme tu nemoc ve volné přírodě. Přírodě. Ale ukázaly se mi některé pozitivní signály právě u zástupců obojživelníků a plazů, kteří byli chováni v zajetí. Takže poslední věc, kterou bych vám chtěla říct, než odejdu, nevypouštějte prosím svoje zvířátka do volné přírody, radši někomu dejte, aby se o ně starali, protože potom můžete být právě vy příčinou toho, že půjdete kolem rybníčku a tam budou plavat rybičky bříškem nahoru, žabičky a čolci a všechno kolem. A nebude to vypadat hezky. Děkuju moc.